OK, máme tu další spot. Já jsem zase zakryl kameru, je to napít. Já jsem si vypálil oči. No. Ahoj. Ahoj. Bum bum. To nikdo neviděl? Do pít. Lidi koukejte. Ne, čum na to. Já jsem slepej. Teď já. Já se bojím, že to ksupne. Ale tak je to tady všude vyletí, no. Můžeš. Hezky. Tak teď já chceš pít. Kurňa. Děláš si už, ale ze mě zadekne. Nebudeme radši sprostý kanál, jo? Family friendly. By the way, budeme natáčet i videa. Já se mě srandu. Budeme natáčet by the way i videa. Neruš! Papa. Kámo, ta pepsina, počkej. No, budeme natáčet i videa z Fortniteu. Kámo, tady jelo auto a já stal tady uprostřed silnice. Já jsem tady aut. 3, jestli umíš počítat. Ty vole, fotbal. Tady prostě 3, jdeš. 2, 1, počkej, poka. Ho. Ne, tady na... Kurva, ník. Natáčej mě. Prostě jdeš a jednou. Mě spadla pepsina na silnici. No asi, tak nějak ne. Prostě jdeš, tady jenom do pohrubáku. Mě uletěla pepsina. Jo, a udělatí. Jo, by the way, pokud až dáte 10 000 odběratelů, tak budeme taky natáčet videa, že jedeme do Japonska. To se očkáte za pár let. Za 7, nebo 17, tomuhle kriplíkovi. Hovno 17, 18, tomuhle kriplíkovi 20, yes. Tak to dělá pepsina. Nebo jako skoro, no, mě bude 17, mu 19. A skoro nám bude, že jo tam. Guys, my se vám za chvilku ozvem. Takhle, čumě, prostě takhle jdeš. Jo, obrousl, normálně jsem si tady stůl. Vypadáš pravdu. Čím ten stín? A jo, kámo, ten stín vypadá jak prach. No vy to nevidíte, že jo? On nám překáží, ale vypadá jak prach. Jo, by the way, můžem jako neflexím, jo, ale mám doma Prime. Vypitej. Hej, já vím, kámo, já mám dobrý spot. Víte, kde mám spot? Tak to někdo neviděl? Mě omylem spadla moje... Já omylem kopnu do svých pepsiny. Počkej, já si jenom dojdu na tu pepsinu. No, co? To bylo omyl. Kámo, nějaká kvalitní ta pepsina. Kvalita. No, aspoň, že to za těch 20 korun něco vydrží, co? Hej, do toho. Hello, pane Blasku? Are you alright? Chudákám. Počkejte, guys, já se tady něco vykutím. To nejde. Jo, dobrý. Fotoaparát to používá, tak. Já jsem tu pepsinu rozbil. Kam já jsem tu pepsinu rozbil? Nemůžu si. Počkej. Čum na to. Počkej, kamo, z ní fakt něco teče. Ne, ale to jo, může to je trošku otevřený. No to je trošku otevřený. A jo, kámo, já jsem to trošku odlomil to víko. Nevím, jestli to je vidět. Ale kámo, to víčko. Počkej. Kámo, zatím fakt nestopa, kámo. Kámo, tak tohle musím totálně rozdrtit. Jo, by the way, kam to pak hodíme a proč jsme u popelnic? Tamhle vidíte nějaký ten důvodík. A po tomhle videu, tak jak tohle video vydáme,
tak vlastně teď po tomhle videu, jak ho dotočíme, tak natočíme hráč nebo sráč video. Nesmíme, to mi to... Jo, Jdem. pojď do stíka. Toho něco Guys, je to vidět? Jo, kámo, stříkačka. Mně se nic nestalo. Hej, proč se nic nestalo? Jo. Dám, čo dáš si? Hej, mi se nic neděje? To je jak pítko pro křečky, vole. Mi se nic pořád neděje. No. Hej, hoď s tím... Hej, hoď pak velkou perdou o ty šutry. Jak tady to? Aha. Hej. Zkus ještě jednou, ne? Ne, to jsem nechtěl. Hej, budeme se snažit být family friendly kanál, ale já nevím, co budeme dělat s tím hráč nebo kakáč. Prostě si budeme zadávat challenge a všichni lidi si asi domyslejí, co tím myslíme. No, ono prší. Ono nám prší. Jak se ti to povedlo rozbít? No, pan dojeba. Hej, neměli bychom s tím spíš flákat o ty kovový na plast, když je to plast. Butterflip. Počkej, tady chill. Kurník. Spadl mobil opět. Já to trefil! Šipka. To bys neměl, kam. To bych neměl, když to mě... A spojit a už mít nebudu, když to bylo v plastový Jejda. Letěla. Papa. Jsme na tom, kluci. Kamo, mě to teče. Mě to legit protéká. Čum na to. Kam takhle to vypadá chlast. Wow. Hej, daddy chill. Kamo, jak jsme na tom? Kamo, já jsem v nebezpečný tý. OK, kámo. Kamo, ty vole, daddy chill. Má! Kurňa! Tak už! Ale! Zhebni! Flaško! Blbá! Doufám, že to blbá nevadí. To je dement. Guys, já se vám za chvilku ozvu. Přesně to se stát nemělo. Guys, já to položím takhle. A teď přivítejte GG pan Pepsina. Já jsem se pálem trefil těm bíčkem. Tohle je pan Pepsina. Chtěl jsem se tomuhle vyhnout, bro. Můžeš si na to sám. Ne.
Jestli. Ne, kam? Umře. Počkej, já taky. To je moje pecina. Já. GG z Alkana. A jelikož jsme správní recyklativní dementi, blbečci, tak chceme hodit do plastu. Tamhle už je bubu, se ho joinknu do flašky, ne? To jsi neviděl. Takže, pro dnešní videjka by to bylo všechno. A čuc. A čus.